Naše motivace v Eurovagu podpořit LUNO a oblast prevence je, myslím, docela zřejmá. Zdraví je úplně tou nejzákladnější hodnotou pro každého z nás a pokud o něj přicházíme, tak se to dotýká jak osobního, tak i profesního života. My v Eurovagu obecně přemýšlíme, snažíme se přemýšlet holisticky, celkově o tom, co děláme, a péče o zdraví kolikrát bývá stranou, jako by to měl řešit někdo jiný, ale my jsme si řekli, že v tom můžeme sehrát pozitivní roli a LUNO přišlo s konkrétníma nástrojema, s konkrétníma nápadama, jak tady té věci pomoct, a hlavně nejenom pro naše zaměstnance, ale pro komunitu řidičů, které obsluhujeme. Význam osvěty je obrovský. My bohužel z dob minulých jsme si odvykli na dobrou osvětu, ale čísla mluví sami za sebe. V Čechách věnujeme na osvětu český zdravotnický systém pouze 4%, přitom individuální chování ovlivňuje úplně nejvíc, než 40%, na rozdíl od následné péče, která má vliv jenom 10% na kvalitu života člověka. Takže když se podíváte, ten nepoměr je obrovský. A to není jenom o tom, kolik vydáváme jako společnost na tu nebo tu kapitolu, ale ono je to především o našem přístupu. A tady vnímám, že máme velký dluh, a proto jsem hrozně rád, že existují organizace jako LUNO, kteří si to vzali jako svou hlavní činnost a zaměřují se na to a pomáhají nám uvědomit si, že prevence je 1000krát lepší, než pak být nešťastný u doktora. Jak LUNO přispívá k lepší společnosti? Především tím, že tématu se věnujete a že nabízíte praktické nástroje. Vemte si, Eurovag obsluhuje 300 000 kamionů, což je populace zhruba nějakých 400 000, 500 000 řidičů. To je obrovitánský číslo. Speciálně se dává zaměstnání, jako jsou řidiči, navíc vystaveni dalším těžkým podmínkám. Jí neúplně kvalitní jídlo na čerpacích stanicích, mnohdy parkují na neúplně bezpečných místech, tichých místech, na znečištěných místech a podobně. A my jsme si uvědomili, že je potřeba pro ně něco dělat i v tomto ohledu. A LUNO přišlo s konkrétním řešením, s konkrétní aplikací, s konkrétními postupy, a my jsme tu spolupráci rozvinuli, a to tím způsobem, že jsme zapojili i naši influencerku, největší influencerku mezi řidiči kamionu, Ivonu Blecharčuk, s kterou jsme natočili vlastně instruktážní videa. Takhle pomáháme vlastně, vzájemně si pomáháme s LUNem, tím, že LUNO nám dává know-how, konkrétní nástroje, konkrétní postupy, a my je předáváme dál do komunity řidičů a vlastně pomáháme jim minimalizovat vlastně ty negativní důsledky, které má ta profese na jejich zdraví. Takže já si myslím, že děláte toho hrozně moc a přeju, abyste měli ještě větší dopad. Já si myslím, že každá dobrá věc, kterou děláme pro své okolí, je nejenom luxusem, není něco, co můžeme dělat jenom tak navíc, ale ona je vlastně i současně výhodná. Když se podívám speciálně na Eurovag, já jsem hrdý na to, že Eurovag nejenom spolupracuje a obsluhuje dopravní firmy a vydělává určitý peníze za služby, které poskytujeme, ale to, že pro ně můžeme udělat i něco navíc. A zákazníci to zpátky vnímají. V tom je trochu ta výhodnost. A to není nic špatného, protože si vzájemně pomáháme. Takže myslím si, že když se firmy nad tím zamýšlejí, neměly by to vnímat jako něco zbytného, ale něco, co by mělo patřit do agendy každé firmy, přemýšlet o světě v širších souvislostech, přemýšlet o dopadech toho, co děláme, co dělají naše firmy, co dělají naše výrobky, naše služby v těch širších souvislostech, a myslím si, že každý ocení, ať už to jsou zaměstnanci firmy nebo i právě její zákazníci, když vidí, že uděláme něco zkrátka navíc, že se to vlastně i vrátí. A takhle krásně pomáháme dobré věci a současně nám to pomáhá i v biznisu. Největší výzvou v oblasti prevence je, koneckonců jsme o tom mluvili, a to je změnit mentalitu lidí. Slyšel jsem kolikrát i ve svém blízkém okolí: radši nejdu doktorovi, abych se nedozvěděl něco špatného. Mělo by to být přesně naopak. Měl bych chodit pravidelně na prohlídky, abych, pokud se něco už bude dít, abych to zachytil včas a těch následných problémů bylo co nejméně. Čili myslím si, že je to o mentalitě, ale z druhé strany, a tam je zase vaše role, LUNA a organizací jako je Eurovag a všech dalších, kteří mají nějaký aktivní kontakt se zákazníkem, a to pomáhat šířit ty informace, a to způsobem, který bude atraktivní. Všichni jsme zahlceni spoustou informací, každý nám říká, co bychom měli, a právě proto bychom měli přemýšlet chytře, měli bychom používat nové technologie, nejnovější postupy, aby jsme
tu změnu přemýšlení o tom nějakým způsobem podpořili. A docílili toho, že Češi se o sebe začnou víc starat a začnou se víc věnovat prevenci.